dobra, malisko, czy nie proszę wyprosić? Poznamy się o konie. Mam misję, aż byliście startować. Byliśmy 5 minut na to, aby to teatko mogło skończyć na zon. Aby się pryć od telatę, tak? A pak miał tym sposobem na nią skoczyć. A położył na zem. Nie ubliżył ani sobie, ani telecji. Podjął styli. Ale nie. Je to Pavlova premiéra, takže musí najít nějaký styl. Je to mnohokrát složitější, než jenom strhnout stuhu, že se musí člověk trefit na krk telete, aby neplácel vedle. Takže Pavel změří hodný okamžik. Zkusíme vyhnat telátka pryč, aby neviděl tolik kamarádů. Telátko se mi teda určitě největší kaluš, kde se Pavel i vymáchal. Můžu skákat i v plusu. A pořád máš ještě minutu a půl. Už nám můžeš i po času můžeš skákat. Teď mohu. Ježiš. Mám něco nebezpečné tady na hotelu. A Marke ho hezky vede. Ještě tam vidí kamaráda. Skočil v nejhorší mi na to stojící tele. Každý začátek byl těžký. Ale neubliž si a nepust ho. Co ho za čumáček? Jo, fotku!
Super, ani nemusím mať špinavú. Takže píšte, zvičím, asi zvičím dvátku. Takže prosím, ešte zaříďte nám potom to tele, ať môžu ísť ostatníma ven, kluci musím dají ešte obok. Nebo vám chceš odnesť? To je kamoš už. Už je to kamoš.